Jak se zastavuje? Použij gumové špunty na špičkách. Čau, kotě, nechceš si zabruslit ve dvou? Ráda. Beru zpět, teda ze zadu vypadáš mnohem líp. Ty blbče. Zdárek, kotě, nevyrazíme si. Ne, brzdík Quagmire, vzpomeň si, co jsi viděl. To byla paráda. Ty bláho, a celý to vzniklo náhodou. Fakt těžký odvaz. Ani nevím, co nás sem přivedlo, ale stálo to za to. Těším se, až se mi to zítra vybaví.